Wow, přátelé a kamarádi. Pěkný místo na spawn, to nemám rád, takhle na severu, ano. Jsem na serveru pod Pivas. Toho důvodu, že jsem tu objevil už bejzy. Na oficiálních serverech jsem zatím prostě žádnou bejzu neobjevil, jak kdyby je všichni přestali stavět. To je chyba. Stavte bejsky, ať mám co rejdovat. Je třeba to tu trošku proluxovat teďko, jestli tu náhodou nebude cokoliv prostě, cokoliv mi teď pomůže, že jo, na startu. Jo, takhle, no tak to mi pomůže, dobře. Zelený nebo bílý, zelený. Mm-hmm. Je tu něco, hele, 300. What? To je do toho zrovna. No, tady nic není. Pojď. Ne, že mi rozbiješ hubu teda, jo. Ale tu vestu chci. A solar pořádně, tak, nice. Ohoho. Bylo by to něco do ruky, ať ne, nemusím mlátit pěstma. A, tak to zrovna ne. No. Nějakou trubku sakryš do ruky, co? Další čtyřmístný zámek, tyjo. Když ho člověk hledá, ani náhodou, Ale no tak. Sky. Shit. Mouchy? To jo. Ohohohohoho. Tady došlo k vraždě. Ohohohoho. Vidíte vedle mě? No jo. Ježiš. Nevidím nic. Rychle pryč. Tak jsem. Vezmu to tentokrát doprava, a ne doleva. Jako vždycky chodím. Oh shoot. Já bych neslít ze skály, ty vole. No mále. No ty vole, oh. Cože? No. To bylo těsný. Já musím tady po cestě. Lepší než se zabít pádem ze skály, ha? 12 seconds later. What? Stejně tam byla skála. Dívím se teda, že jako žiju. To chemické světlo svítí prostě na hrozný kousíček. A když člověk sprintuje, tak naprosto jednoduše a snadno takhle proletí. Ha. Vidím měsíc. Oh. No to byla výška. Podstatný je, že nekrvácím. Ale je docela blbý. Ty vole, nemám hadry, vlastně je spálil. Oh my god. No jo, tak rozřežu tohle. Musím si udělat lahu, jako bez ní to nepůjde. To jsem mrtvej retard okamžitě. Jeden, Ty jo. To je hodně, no. Jo, takhle, tak tu on nerozřeže. To by mělo stačit. Ej, pomalu, nepospíchej. Tak, vleže ho pokác, ne, dobře, tak si stoupni. Chodeň, ne, ohniště, ne, dlahu! Pak to sežralo 4 hadry, no tak to byla náhoda. Bylo štěstí. Zafixuj si tu nožku, ponožku. No, to je nádhera. Ještě jak nemáš ty kalhoty, tak to musíš jim ukazovat, viď? Jaký máš bebí. Bože.
co dvě koleje. Pro boha, kam jsem to spadnul. Doufám, že se neproletím ještě jednou. A tamhle to vypadá, že je nějaký barák. Jako další let už bych nepřežil, to je víc než jasný. Počkejte, ta militárka tady? No, tak jako zombík mi dá podržce a jsem hotovej. Bože. Ale tam bych mohl se najít nějaký kalhoty. No to je těs tohle. Běž do pryč. Jo, on jde ke mně. Jsem v prdeli. Mám zlomenou nohu, ty vole, buď trošku opatrnej. A to chemický světlo už bych mohl asi schovat, co? O, tam je kvér jako prase. Onem. On jde, jak když se mu chce na záchod, na toaletku. Bolí ho břiško. Granát, jo. Teda. A už se blížím k toaletě, konečně. Tady zažiju pořádný peklo. Ohoho. Oh. Tak. Hoj, to je smrad. Helmans tady, vojenská asi jo. Ale furt bych radši ty kalhoty. Skoč si tak, na zlomenou nožku, hezky. No, jdem. Krása. Půjdem do toho městečka tady dozadu, jo, chlapáku. No, bávám se, že budu muset sežrat neznámou konzervu. Smol pachol. Tohle bude v pohodě, určitě. Věřím tomu. O, tak to je lepší toto. To chci. Tak. Jo, tak se napíješ. O, tamhle je. Tamhle jsou normálně sukně, jo. Co se dá dělat, no? Lepší než chodit s holou prdelí. Hala. Ha. A už můžeme veselé utíkat. Mini kraťásky, jako co to, nebo džínový kraťasy. Tak na toto země chce udělat tátu v sukni, nebo co? O, oh, za hlavou takhle jsi si přehodil. Šikovnej. Ho. Oh. Turistický kalhoty. Sice jsou taky hrozný, ale lepší než sukně, protože ta vůbec nehřeje. Jo, okej. Okay. Tak jo. Tady někdo bere dřevo. Okej, okay, to jsem chtěl zjistit. Takže když to někdo bere dřevo, tak ho asi na něco zpracovává. Takže by tu mohla být někde v okolí bejska. Hehehehehe. Ohohohohohohohoho. Tudy asi neprojdu, co? Ohohohohoho. Tak už vím, kam se to dřevo vrácelo. Hehehe. Sakr. No. Ježiš. No, po jedno musíte. Ty vole, jak mi ji hned dal. Já se z toho zblázním. No. Ty jsi dopad.
To by mi ještě mohlo vystačit, ne? Se zavázat. Oh shit, nestačí. Můžeš to vydezinfikovat? Jo. Ještě jsem jí vzal, můžete štěstí. Jsem zatraceně zvědavý, jestli v té bejze něco je nebo ne. Tak zkusíme, co? V rychlosti. 19 něco. Neslyšel jsem nikoho. Ajaj. Ještě 2000 kousíček? Ne. Bohužel. No a teď jak tam vlézt teda? Těžko, když nic nemám, čím bych si mohl pomoct. Aspoň bych se chtěl podívat. Hola, tam je Olga. Olga stan. Jo, bez kol ještě takhle dobře, no. To bych moc nikam nedojel. Jo, Olga, ještě je tam něco, Gunter? Zajímavý. Jako napadá mě možná se tady kempnout, až by tam někdo přišel a pum. Tyba, to bych se asi trefil, no. To by šlo. Jsem taky vůbec nikdo nemusí přijít, že jo, za tu dobu. Tohle je nesmysl. Odsaď. Tohle nemá smysl v takovou dobu a přitom k ničemu. No prosím tě, další. Přemístnej, vod. OK, tak to musím přeci zkusit. 400 nic. 500 taky nic. Uho! No. Oh. Kolik tam bylo? 693? 911. Tak se jdem podívat. Ojojojojoj, to není špatný. To to měl jenom na 3 místny, jo, bože můj. No tak to se aspoň můžu pěkně vybavit. Bych řekl, že s tím nic moc dál jako nevyvedu. Nechci to tu úplně asi zapalovat. Nechám to tu prostě pohozeně. Tak. OK. Můžete si to přijít vyžrat, kdybyste chtěli. Je to pod piva server Vanilka. Jo, tady by taky byla slušná bejza teda, ale... A menší. Až. A dal nemůžeš, co? Bych si mohl hodit dýmovnici jen tak pro radost, ať nenesu zbytečně. Tak. Ale krabičky tady. Oh, what? Jde po nich vlk? To se jim tak často nevidí tohle. Možná bych si tam měl tu krávu kuchnout, aspoň jednu, ne? Mě jednou vlci pomohli, koukám. Naposled asi.
Suchý. No a můžu se ještě dál. OK. Na jedenek prasknutí. Suchý, když je venku zase. Zase prší. Dobře, jdem tudy. Ještě by mě zajímalo, jestli není něco tamhle v té. To dole. Ale je? Je tam, ty vole. Je tam brána. Ojojoj. Nope. A tady je vyrejdováno. Hohoho. Ale. Už mám ten hrnec. O, to bylo blízko. Přestřelka. O, to chci vidět. Nebo jsem chtěl říct, chci chcípnout. Nikdo nestřílí, tak to buď jeden zdechnul, nebo utekli navzájem. Ještě kousek poběž. A já jsem na kraji mapy už. Kde jste, kdo? No, přátelé, kamarádi. I když jsem byl zvědavý, jestli někoho potkám, tak to vypadá, že nepotkám. Už jsem bych hrozný kus daleko, už nikdo nestřílí. No, je to jasnačka. Jdou pryč. Těžko říct, jestli někdo zařval nebo ne. Tak jestli jste to dokoukali až semka, tak bych vám chtěl poděkovat. Mějte se fanfárově. A zase u nějaký další pohádky, což, ha? Tak jo, nezapomeňte dát like nebo dislike, odběr, kdo budete chtít. A... No jo, zase příště. Chicago. Oh.